Ahoj mami, ahoj tati. Tak určitě jsme rádi, že jsme vyhráli první dva špíly a teď nám schází bod ještě jeden uhrát a s tím cílem tam určitě zajíždíme, takže náš cíl je uhrát bod a čím dřív se vrátíme, tak tím líp. Určitě to je výhoda v tom, že do toho Liberce to není blízko, můžeme si odpočinout a budeme spolu všichni, takže já si myslím, že to je jedině pro, já jsem pro, takže jsem rád, že jdeme o den dřív. Tak oni prohrávají 2-0, určitě po nás půjdou víc, než šli tady na velkém hřišti. Já si myslím, že ty týmy se moc nemají v čem překvapit, takže to čekám plus minus na stejnou. Určitě to bude těžký zápas, ale říkám, my si tam jedeme pro další bod, který nám zaručí postup do čtvrtfinále a skrz to tam bude. Amateur, a jsme všichni bažanti!